Je chvilku po sedmé, pátek ráno, tedy den před soutěží, já samozřejmě nemůžu spat, což je normální, člověk už tak nějak, už mu to vrtá všechno. Je tady ale pár poměrně zajímavých novinek, pokud jde o přípravu, o kterých se jak kdyby podělím. Jak již jsem řekl i v minulém videu, já nebudu říkat úplně přesně všechno konkrétně, jak mám v superkompenzaci, ale včera jsem měl nějaký příjem sacharidu jako cukrování z rýže, ale drtivou většinu jsem měl z brambor. A to tak, že jsem měl brambory na pečicím papíře udělané úplně jak kdyby na sračku, úplně aby to bylo bez vody. Prostě to bylo jak na tenký plátky úplně jak kdyby, no vypadalo to jak chips, ale nechutnalo to jak chipsy jako jo. Ovšem, po tom, co jsem to během celého dne jedl, tak jsem se cítil a stále cítím tak nějak, já nevím, jestli nafouknutej, anebo je to právě dáno tím, že samozřejmě předtím jsem jako žádný sacharidy neměl. Dny předtím máte jak kdyby jenom bílkoviny, jenom maso, že ano, a naopak žádný sacharidy. Tak prostě nevím, jak se teďka cítím, ale právě vím, že minulý rok jsem měl problém s tím, že jsem byl na závodech, nebo se cítil na závodech takový nafouknutej, nešlo mít na velku a podobně. Tak nějak jsem s tím bojoval, takže teďka udělám dneska takovou no, změnu, prostě takovej hokus pokus, nebo hokros pokus, to je jedno, jak to nazvu. A to tedy to, že teďka ještě ráno si dám trošku brambor, pak dopoledne nebo odpoledne si dám brambory s lososem. A pak už brambory úplně vynechám a na podvečer si dám holou rýži. A večer si dám rýži zamíchanou s banánem, což bude úplně super. Ty gramáže prostě tak, abych dneska měl 300 přes 300 sacharů, už prostě žádný divočení do 400 sacharů. A voda samozřejmě do 12 hodin pak už nebudu pít vůbec. No. Takže to zkusím takhle a snad mi to pomůže s tím, abych se cítil trošku lépe, protože jako ono tohle je těžký, protože minulý rok jsem bral sacharidy jenom z rýže a to jsem se taky cítil jako všelijak. Teďka to mám z brambor a přijde mi to stejný. Nevím, jestli horší nebo stejný. A já nevím, jestli jsem jako přímo nafouklej, anebo je to fakt jako tím, že jsem prostě najezený. Ale chci s tím něco dělat, ať se necítím jak kdyby blbě. Takže to k začátku, no a teďka přehodím kameru a jdeme se zvážit, kolik máme. Kamera přehozená. Dva trhači tady bojujou. Bojujou, ty vole. Na život a na smrt, mě dokonce padaj trencle. Gospodáři, se musím chytnout. Tak a den před soutěží, kdy zítra potřebujeme navážit do 90 kg, tak máme bez vody 89,5. To znamená být trošku opatrný, protože přece jenom mám 89,5, ta váha může mít o 2, o 3 deka nějak jinak. A zítra na té jejich váze bych měl třeba 90 rovných, 90,1 a šel bych se zabít, takže trošku to pohlídat, ale to už dám, navíc jak budu bez vody, tak ta váha jako se nepohne i s těma sacharidama. Takže dobrý a já se jdu teďka najíst a něco dělat. Tak kamarádi, právě jdu livestream, protože nemůžu spat a nic a tady pode mnou je malej trhač, ostatní dál jsou asi dole. Nebo nevím, co dělají. A tady malej uličník. Tady malej kulečník. Ty vole, zase to vypadlo. Dívejte se, jak to zlobí. Tak jo, jdeme s tím něco udělat. Že jo, miminko. Ranní rozcvička. No jo. Tak kamarádi, já vám ukážu, na co se dneska nejvíc těším. Je to sice jen tady takovej malinký prcek, takovej malinký kousek, ale přece jen losos, prostě nejlepší maso, nejlepší ryba. Pomalu se mi začíná rozehřívat pánvička, podleju to vodou. A dám si to s troškou brambor, pak už mě čeká jenom rýže, ale na tohle, kamarádi, na tohle se sakra těším. Tak, bude 2:45. Mně se podařilo nějak na necelý 2 hodinky usnout, na 1,5 hodiny, což je super. Probudilo mě ale sucho v hubě, probudila mě žízeň, což je pruser, protože už pít aktuálně nemůžu až do soutěže. Začíná to vidět na tlamě, jak začínám být těžce extrémně sci-fi vysušený. A teď si půjdu dát opět suchou rýži, kterou teda nevím, jak do sebe nasoukám, ale tak aspoň jako něčím zaplním žaludek a sacharidy musím.
A budu vlastně do 4, do 4:30 doma tak nějak přežívat, pak jdu do fitka, mám kruháč s babama, kde jako necvičím, jenom babí vedu v kruháči a uvidíme, co se bude dít dál. Ale už je to jak kdyby tady, no. Zítra, jak kdyby tutou dobou, zítra v tuto dobu už budu vidět, jestli jsem ve finále, jak to vlastně dopadlo celý, nebo jak dopadlo jako semifinále, jestli jsem byl v prvním vyvolávání nebo cokoliv. A ještě mám furt tribu, jestli to slyšíte jako bonus, to mě sere, ale s tím se nedá nic dělat. Takže teď jdu papat. Kamarádi, každý rok, nebo každý rok, minulý rok i tento rok vždycky přežívám, že zabijím čas právě tady v tom nejhorším, jak kdyby období, ty poslední úplně dny, obzvlášť poslední den, poslední hodiny, kdy máš takovou žízeň, že prostě to nechceš. Takže nějak zabijím čas. Minulý rok to byl Assassin's Creed Origins, tento rok to jsou tady Pesani a tento rok je to ku podivu tahle hra. Nevím, jestli to vidíte, snad jo. Je to Titan Quest, což je starý old school RPGčko, takový jak, něco jak Diablo 2 asi, nebo nevím, čeho bych to srovnal. Ale tady u toho člověče trávím nejvíc času, i když před chvilkou vyšel Black Ops, Assassin's Creed Odyssey, tak tady prostě u toho jak kdyby tak nejvíc vypnu. Jo, že úplně prostě můžu jenom jako hlavou někam a jenom prostě chodím dopředu, zabijím, no prostě klasické RPGčko ve stylu Diabla. A u tohohle kamarádi tento rok strávím nejvíce času u této hry. Poslední vždycky týden před tou soutěží, když prostě nevím, co dělat, nemusím streamovat, jakože nebo že nechci streamovat a hrát jenom tak pro sebe, tak hraju právě tohle. To je jen taková zajímavost. Tak jdeme pařit dál. Tak kamarádi, bude za chvilku 5 hodin. Já půjdu vymenšit Bertíkosaura a půjdu do fitka, kde mám od 6 do 7 kruhá s babama. Pak tam něco dopíšu, což už je ale v pohodě, to už není nic hroznýho a vyčkám do 9 do zavíračky, pak s Peťulkou a s glutaminem, se strupem půjdeme nakoupit věci na zítřek do Kauflandu, to znamená už jako nějaký rychlý cukry, což prostě se samozřejmě strašně těším. S tím, že logicky, že nemůžeme kupovat jako úplně nějaký prasárny, ty si tak nějak můžeme dát po soutěži, ale nakoupíme jako nějaký piškoty nebo takový ty piškoty, jak je uvnitř ta marmeláda. Prostě jako něco ještě tak nějak v uvozovkách rozumného, kde jsou jen ty sacharidy, ne jako, že bychom si koupili ty vole, já nevím, jako Skittles, jo, a prostě jako jojo a takovýhle ty věci. Ale něco, kde oni, když ono tady tohle je strašně sporné, protože jsou tací, kteří fakt jako třeba mají ty vole rácio chlebíčky a žerou to s Milkou, čokoládou a funguje to. A takových variant je milion. Pak jsou tací, co mají třeba fakt jenom rejžu, ty vole s troškou granka, jo, to každý má něco. My zajedeme do Kaufu a vybereme prostě něco takového rozumného. Asi tak, jak jsem měl minulý rok, jo, to byly nějaký takovýto sladký pečivo a takové věci. Takže uvidíme, ale teďka musím jít 3 hodiny tak nějak něco dělat. 4 hodiny, ty jo. 4 hodiny tak nějak něco dělat. A večer po nákupech, potom barvení a tady tahle sranda, takže tak, ty vole, snad to zvládnu a nikde neskolabuju. A k tomu mi pomůže kamarádi tenhle řetízek, vole, protože jsem kurva, co? Co jsem, ty vole, Sparťan, vole, nebo aspoň to mám na krku. Jdeme dřít. Tak, a to důležitý na den soutěže. Před soutěží ráno, možná tohle ještě ráno, uvidíme. Rejže sebou samozřejmě uvařená a tohle budu zubat během celého dne, než půjdu na pódia. Tohle už je sakra veselý. Tak kamarádi, já jsem natřenej, mám na sobě první vrstvu, nemůžu se ukázat úplně celý, protože jsem nahej, ale takhle nějak to vypadá. První vrstva, která není ještě až tak moc tmavá, nebo nevím, jak to říct, ale prostě to je takový ten základ. Zítra ráno, ještě než pojedeme, tak zřejmě dáme druhou vrstvu a pak před soutěží tu hlavní, nebo nevím, jak to jinak nazvat. No a jinak dneska už celkem v pohodě, i když jsem měl teda, je 23 hodin 6 minut, i když jsem měl asi před hodinou, skoro půlhodinový rozhovor, telefonický rozhovor s Filipem Grznárem, kde teda jsme se bavili o hodně zajímavých věcech, pokud jde o přípravu na soutěže, ale samozřejmě mě připravuje Ondra Pírek, to je můj trenér a je jasný, že každý trenér má vždycky takový nějaký jiný metody a postupy, ale jako pobavili jsme se, on sám teda ne, já jemu, ale on sám jako měl zájem, což mi neskutečně, neskutečně obrovský lichotí a strašně jsem mu poděkoval, ale samozřejmě já pojedu podle Ondřeje, ale řekl mi pár zajímavostí, pár takových věcí, jo, co prostě si řeknu, hele, OK, může to být tak či onak, ale teďka jako vím, jak je a přesto vlak nejede, bla, bla, bla. Takže jako taky dobrý a jako říkám, Filip na mě udělal fakt dojem, že sám se zajímal a že sám mi řekl takových jako pár věcí.
No a teďka se půjdu naposled napapat, dochystáme si věci a půjdeme s Peťulkou spát, protože za 6 hodin stáváme, za 6 a půl nebo za 7, no necelých. Takže ať se aspoň trošku vyspíme. A už je to tady, kamarádi.